Zdravím přátelé, vítám vás u mého dalšího videa, ve kterém bych vám rád něco pověděl o antropickém principu. Než půjdeme na samotné video, rád bych vás poprosil o like, subscribe, zvoneček a také hlavně na komentáře s vašimi postřehy. Když na chvíli vypustíme naše každodenní strasti života a zamyslíme se nad tím, jak je vůbec možné, že je náš vesmír naprosto dokonale vyladěný pro vznik života a život jako takový, tak nás to musí přinejmenším udivit a fascinovat. Antropický princip nám říká, že vesmír je takový, jaký je, protože kdyby byl jiný, nebyl by tady nikdo, kdo by ho mohl sledovat. Tedy, co všechno vesmír musel splnit, abychom tady vůbec mohli být a sledovat ho. Při hlubším pohledu zjistíme, že se hmota skládá z atomů. Každý atom má svoje atomové jádro, ve kterém se nacházejí protony a neutrony, a ty drží pohromadě silná jaderná síla, která má přesně tu velikost, jakou má mít. Pokud by byla o něco málo silnější, nebo naopak slabší, tak by nedošlo ke vzniku atomu a kvůli tomu by nemohl vzniknout uhlík, který je základním stavebním prvkem živých organismů. Mezi další patří to, že kdyby byla rychlost rozpínání vesmíru jiná, nebo temná energie větší, nemohlo by dojít ke vzniku hvězd a galaxií. Zkrátka, pro vznik lidí je zapotřebí spousta ingrediencí, práce a hlavně času. Vesmír musel být dost starý na to, aby první hvězdy vyrobily uhlík, silná a slabá jaderná interakce musí být tak akorát, aby umožnil jaderný vývoj a fungování chemie. Mimo to, hvězdy musí žít dostatečně dlouho na to, aby se na planetách vytvořily vhodné podmínky pro život, tedy mírné stabilní klima, voda, dusík, kyslík a tak dále. Tedy dá se říci, že jenom nepatrné změny fyzikálních konstant, velikost sil nebo hmotnosti částic by měly neblahý vliv na všechno, co známe, včetně nás. John Barrow a Frank Tipler přišli s teorií, že základním účelem vesmíru je zpracování informací, tak jeho samotná přítomnost musí vyústit v existenci bytostí, které jsou toho schopné. A jako bonus nakonec tu máme antropické bubliny. Svým způsobem se jedná o teorii multivesmíru, přičemž podle této hypotézy je náš vesmír schovaný v bublině, která pluje v hyperprostoru spolu s dalšími bublinovými vesmíry. A tedy pokaždé, když se dva vesmíry vzájemně střetnou, vznikne další sesterský vesmír, který má buď vhodné podmínky pro život, anebo ne. Také v nich můžou panovat naprosto jiné fyzikální zákony než v našem vesmíru. Což ale nutně nemusí znamenat, že v nich není život. Život se v nich mohl vyvinout za jiných podmínek. Samozřejmě, těch kousků skládačky je mnohem více, o kterých se mohl mluvit. Jako například, kdyby gravitační síla byla silnější, vesmír by skolaboval dřív, než by se vytvořil život. A tak stejně, kdyby byla o něco slabší, tak by se hmota nikdy nesformulovala do takových struktur, jako jsou hvězdy a galaxie. Ale spíše jsem se snažil udělat jenom takový náhled toho, jak je vlastně zajímavé, že pro existenci života je náš vesmír přesně vyladěný. Přátelé, to bude z dnešního videa všechno. Děkuji za pozornost. Mějte se hezky a nashledanou u dalšího videa.